Tenhle model Sanrenmu bude určitě vhodný pro ty, komu budou připadat 910 plus, vlastně ten největší model, příliš velký, takže tohle je alternativa v trošku jiném tvaru. To je velice pěkný zpracování. Výhodou Sanrenmu je, že ještě neprodávají značku. V podstatě značku budujou a dá se předpokládat, že cena půjde nahoru s tím, jak bude věhlas jejich stoupat. Pokud to udrží ten trend, který nasadili, tak jednoho dne za tu značku budeme platit.